chci říct, vytrvat, dovolit si propady, dovolit si všechny pocity, ale zároveň neupadat. Pozor, sebelítost je taky strašně oblíbená věc, je nám k ničemu, jo, takže rychle si ji jako zpracovat a ona se taky vrací jako všechno jiný. Dobře, můžeme si říct, ten fakt vždycky se má někdo hůř než my, takže jako na čím tady fňukáš. A tam se zase dostáváme k tomu, že všechno se děje z nějakého důvodu. My nemáme vlastně systém pro zdraví člověka, my máme systém pro léčení nemocí. Rovná se, že jsme furt zamotaný v kruhu, že vlastně ta nemoc trvá, že jo. Bubu, třikrát denně a hlavně nehledáme ten důvod, že jo. A ty prášky se na to, aby tlumily, ne aby řešily, že jo. Okay. Někdo nemá vyřešený vlastně něco svýho, tím pádem vždycky je snaží řešit ostatní než sebe. Pak se dostáváme potažmo ke spasitelskému komplexu a tak dále. Tak já jsem nedávno absolvovala šamanskou cestu pana Violda, což je Kubánec teda, ale teď je no, tak nebudu víc jako zabředávat, protože bych se o něm hrozně jako rozkecala, ale opravdu ten pán je jako kapacita. Úhel pohledu, proč si myslím, že i teď je ta doba vlastně té přehrocenosti, ale ve všech směrech, jo, že cokoliv, co je potlačovaný, obzvlášť ve společnosti, systémy, cokoliv, co vybočuje, chtějí vlastně zabít nebo někam zavřít, tak jakmile přichází nějaká vlna svobody, tak s ní přesně jako musí vylejzat to všechno, jo. Pojď, Takže já mám tady představu Sofii Karochovou, Filipy. Která byla žákyní u Oša, protože víš, Ošo to byl takový ten spirituální, jeden ze spirituálních, takový pán prstenu. No, děkujem, že jsi přišla. Taky děkuji za pozvání. Možná to bude zajímavý, bude to hodně zajímavý. Ještě předtím si můžu dát čokoládu. Tak jo, no. A to budeš muset mít dlouhou úvodní řeč. Jo. Ty seš umělkyně. Úžasně zpíváš, jako repuješ, což je pecka. Já se mi to moc líbí, že jako jedna z mála žen tady. Už někdy od 18 se začala, 17, 16? Ještě mladší jsem byla. Fakt, jo. To nevím přesně, ale... Ale takovou tu hustou s těma, jak tam jedou ty káry někde. No vidíš, jo, tady 16, ta... fakt. Fakt? Jo, fakt? Fakt se to jmenuje fakt. Fakt se to jmenuje fakt. A to je jedna z těch posledních skladeb, kdy ještě jsem ráda dělala třeba dva refrény, 4 sloky. A pak jako furt jsem nechápala to, protože je to tak jako předimenzovaný. Jo, že tam to bylo jako hodně. No tak to můžeš ve 3/4 jako za to a už tam nejsou nic, tak jsou tam třeba jenom refrén. No dobře. Tak, no. Takže se to říká refrén. Jsem myslel, že je to refrén. To ne, věcí. Je to mal. No takže jsi umělkyně, herečka. Teď máte s mámou terapii rodinu, což bylo úplně pecka teda s tím hercem, který... S Máriem Kubecem. Jo, on má trošku takový trojanovský jako přednes, ale jako je úžasný, to se mi moc líbilo. No a na čem děláš teď? Teď, když je to takový jako vyeskalovaný, byl tady 2 roky něco, potom tornádo, potom tady zase něco, jak to zvládáš, jako jak se tvoří v této době? Wow, tvoří se zvláštně, do určitý míry je to stejný v tom, že se potýkáme neustále s emocema, takže čím víc jako nových emocí a vstupů přichází, tak vlastně o to větší by měl být ten kreativní prostor. Ale fakt je to, že jak je to teď těžký a ty vibrace jsou prostě strašně jako dole celkově lidstva, to tak prostě je. Ale ono to je jako taky k něčemu dobrý, má to svůj záměr. Tak jsem upřímně měla, a přitom já jsem jako ten typ člověka, který já teda prioritně rapuju, tak u mě to vždycky bylo hlavně o tom psaní textu. Že já jsem byla schopná, nevím, popsat prostě sešit za 2 dny a jako tady na té bázi furt fungovat. A najednou jsem se jako dostala do toho stavu, ale nejde říct prázdna, protože to bylo jako přeplnění. A asi to můžu říct i z toho kontextu, že to prázdno jsem poznala nějaký právě jako 2 roky zpátky, když člověka, který vlastně 24/7 žil ve městě, furt nějaká práce, furt něco, tak jsem se jako úplně stáhla na chalupu do lesa. Vlastně jediná moje aktivita bylo chození jakoby za koněma do lesa, yoga. Takže jako... Moje máti to říká krásně, ale v lese je každý zenový mistr, že jo? Tak tam jsem si vytvořila ten prázdný, krásný stav, načež jsem se samozřejmě musela vrátit do Prahy, kde se to zase přirozeně začalo jako plnit a tak dále. Byla to jako jízda, jako jsem vlastně jako strašně vděčná a i přes to všechno šílené, co se děje, tak já se jako cítím krásně. A teď jako pozor, myslím si, že... A samozřejmě jsem si to musela zpracovat. Není v pořádku se cítit vinný,
OK, všichni se podílíme tady na našem kolektivním vědomí, všichni jsme do určitý míry jako jedním, ale jako sám za sebe tím, že budu v nějaký lítosti, nenávisti a negaci, tak vlastně tomu celku akorát přihorším. Čímž teda se navracím k té otázce, že jsem vlastně našla takový nový spektrum nebo nový místo, odkud vlastně jsem jako začala tvořit. Protože jestli mě opravdu něco nenapadlo, takže budu psát skladbu o tom, že někde v naší velké blízkosti umírají lidi, jsou do toho okay, strašně moc vstupů, na který můžou mít všichni jako všelijaký názory, ale podstata té skladby Close the Sky je o tom faktu, že prostě nikdo nemá jako prožívat utrpení, obzvlášť ne prostě civilisti, a je potřeba tomu jako odlehčit a pomáhat, jak to jde. Proto třeba to, jak se k tomu staví spousta lidí typu respektive přístupem. Oni nám sem přišli něco vzít, nebo bože, my budeme mít míň. Ty lidi se sem jako nejdou přilepšit, oni utíkají ze zla. Jako, a myslím si, že je o tom potřeba mluvit. Vlastně mě překvapilo, že já nevím, kolikátý den války já jsem vydávala a psala tu skladbu. Já jsem to jeden den napsala, právě to bylo po tom propadu, kdy fakt mi nešlo psát nic. Jsem furt seděla, jsem měla červený víno, kdo to začaly kapat slzy a tak se to jako spustilo všechno. Vlastně jsem to ze sebe vypsala jako během se zase hodiny, další den, až byl beat, což normálně to většinou naopak. Ten den jsme to vlastně nahráli s úžasným britským producentem, kterému teda jako děkuju, že do toho se mnou takhle jako narychlo šel. A vlastně tím, jak to celý vznikalo, tak jsem byla strašně překvapená, že ostatní nebo jiní umělci, třeba Tomáš Kus taky udělal skvělou skladbu jako podporu, tak že vlastně jsem čekala větší jako pušování toho, pojďme se k tomu vyjádřit, nebo ukaž svůj postoj, jako kdyby. Protože ty lidi potřebují vidět, že za nima někdo stojí, i když třeba jenom v uvozovkách uměleckou formou. Protože co jiného má dělat umělec, než jakoby vyjadřovat svoje umění, obzvlášť pokud je to jako tvůrce a ne pouze člověk, co chodí přespívávat. Takže tak. No, mě to vlastně jako na neštěstí nepřekvapilo už jako z pohledu toho covidu, že jo, protože když se, ale to nemyslím o umělcích, umělci za mě vlastně, to bylo vtipný, když se za covidu zjišťovala nejmíň přínosný zaměstnání a teď viděla někde 71% lidí někde v Británii si myslí, že jsou to umělci, že jo, a já na to koukám a říkám, ty vole, tak všichni tady poslouchají písničky, aby nebyl úplně. Všichni čumí na filmy, všichni jako prostě jako využívají ty opery a nevím co a poslouchají. A vlastně neuvědomují se, že ano, teď jim ty umělci nic možná nedávají, protože nemůžou, ale za celou dobu nastřádali tyhle věci. Ale pro mě to třeba bylo jako velký zklamání u sportovců v době covidu, víš, jako že jsem jako sám nad tím přemýšlel, že vlastně nebyl takový ten sportovec, jak říká, hele, žijeme zdravě, nebo třeba bylo, já neříkám všichni sportovci, ale že to, co ty teď vnímáš na úrovni umělců, tak já se sem cítil, jak jsem hodně ve sportu, tak jako amatérsky, tak ty profíci za mě dělali třeba daleko méně než ty podnikatele, jak rozvážili tady prostě všecko, ale neviděl jsem, já nevím, fakt jako známýho sportovce, který řekl, hele, pojďte cvičit, pojďte do lesa, pojďte něco. Já, když se dostanu do stavu souboje s něčím, víš, tak, nebo jako jdu do souboje, tak se prostě potřebuji sklidnit, zamedituju něco, aby ty lidi se uklidnili. A vlastně teď, to vlastně, jak nemám televizi, tak to ale taky jako úplně necítím. Cítím právě tu vyeskalovanost. A jak říkáš, jako i tady v tom podcastu, ač byl covid, ač teď teda válka, to je vlastně poprý, vlastně ne, že jsem se bavil s Markem Sandersnem, který teď bude, tak to je Američan, tak jsem se bavil o válce, ale vlastně všecko, co tady se snažíme dělat, je harmonizovat to. A teď vlastně vidíš tu vyharmonizovanost, jakože není, protože odsoudíš jednu skupinu černě a druhou bíle zase jako zboštíš, víš. Wow, hele, to se pouštíme do jako hodně tenkýho ledu, ale chápu. Harmonicky, to není jako, že já to třeba jako chci vidět jako, zase ty seš o generaci jinde než já, takže pro mě třeba i takhle, i pro naše posluchače je to jiný, protože takhle mladýho člověka jsme to ještě neměli.
Benjamin je tu. Jsem Benjamin, no. Vlastně pořád jdeme dolů a dolů, ale jsi vlastně nejmladší ze všech, víš? Takže prostě, minimálně tím reálným číslem. No, ne tím, že samozřejmě, tvým vnímáním a díky i určitě úžasným rodičům a díky tomu všemu si myslím, že jsme jako na stejné vlně, jako přibližně. Já zase jako jsem trošku níž, ty jsi trošku vejš. Ale ne, ale chápeš, ale spíš jde o to, že jako mě vlastně, jak mám, ty budeš ta, která bude ovlivňovat moje děti. Mm-hmm. Jestli moje děti budou mít třeba hezčí jako život, protože vy jste ti, kteří to potom budou tvořit po nás, po té další generaci. A mně se to třeba nelíbí, to, co se děje k mým dětem. Takže proto pro mě je důležitý, čím můžeme být my nápomocný zase vaší generaci, aby to potom šlo jako nějak harmoničtější. Wow. Hele, asi k tomu bych jako za sebe vlastně z úhlu pohledu jako učitelky, což taky jsem jako vděčná vesmíru, že v mý životní cestě, teda třeba konkrétně tohodle života, je vlastně ta možnost pracovat s dětma. A vlastně ještě k tomu jim jako předávat umění. A teda mimochodem si myslím, že jako moc být s dětmi je vlastně to nejboštější, co celkově je. Tak, když jako vlastně teď vyjdu z jakýchkoliv situací, které se aktuálně dějou a půjdu jako celkově po tom, co si myslím, že jako je prioritní vůči dětem a tím pádem i celkově vůči světu. Dávat prostor svobodně se vyjádřit. Ať jsou ty pocity a emoce jakýkoliv. Prostě pokud je někde blokovaný jakýkoliv průchod čehokoliv, tak se to vždycky někde musí pak nahromadit, to je prostě jako psychosomatika nemocí, jo, když to teď zase jako hodím, ale prostě všechno souvisí se vším. A kromě tady toho aspektu je další strašně zásadní. Děti potřebují cítit a vnímat, že mají oporu a svobodu a že vlastně budou podpořený v čemkoliv, co jako kdyby se zrovna rozhodnou dělat, jo. A tam teda naštěstí to není můj případ, protože mě naši jako od malička říkali, dělej, co chceš, hlavně buď šťastná, jo. Ale včera jsme zrovna někde s mámou seděli po představení a přesně nějaký chlap tam říká, jestli se mi narodí syn, tak bude dělat rugby. A teď ten druhý mu říká, hele, a nemyslíš, že by se jako měl rozhodnout sám? Ne, ani omylem. Ne, fakt, jo. Takhle, jako takhle striktní, víš, já to většinou jako ten případ, co jako vidíš ve filmech. No, ale to byl ten typ bez uší. Takový ty květáky. Asi tak. Hele, no jako vlastně tím chci říct to, že furt ta tématika, že rodiče si projektují do svých dětí svoje vlastní zájmy, prostě je a je aktuální. To je super, no. Čímž teda chci říct, že to, čím vy můžete pomoct nám, aby my jsme potažmo mohli pomáhat dál, je opravdu jako podporovat tu svobodu, jo. A zároveň obzvlášť mladý, to zase máme na závěr terapie rodinou, kterou určitě všem doporučuji, fakt. Je to super, je to krásný, no. Tak se to povedlo. Hele, byli jsme na premiéře. Byli tam s námi. A všechny, byli jsme všichni obdařeni a to ono by se řeklo o vínění, kdyby to bylo víno, takže o čokoládování. Wow. Hodně deep, dobře, jdem dál. Vlastně takhle, já ještě k tomu jenom dám suvku, že tak ráda jako vychvaluju terapii, protože já jsem jako velmi kritický a perfekcionistický typ člověka, ale tady si opravdu jako stojím za tím, že máma, potažmo my s ní jako tým jsme opravdu vytvořili něco jako hodnotného, kam zároveň se přijdeš prostě zasmát jako do divadla, zasměj se tak, jak podle mě u většiny komedií ne, ale zároveň si odnášíš jako obsah, jak kdyby si šel na nějaký whatever, duchovní nebo vzdělávací rozvojový kurz na celý víkend. Jo. A to vlastně takhle tam dostaneš tady tutu. No a tím se teda vracím k tomu, čím jsem se dostala k terapii. Já tam na závěr mám takový krátký monolog a ten vlastně zakončuju tím, dostávala jsem lásky jako blázen a stejně jsem byla k nepřežití. Čím víc pubertáci řvou a kopou, že ne, že nechtějí objímat a cítit lásku a pochopení, o to víc to přirozeně potřebujeme. A teď teda jako kolem a kolem, tak je to úplně u kohokoliv, jo. A je vlastně jedno, jestli jsou to malí děti nebo staří lidé, že jo. Všichni, zvířata, dobře, to už zase. Ale chci tím říct to, že si myslím, že jako ta láska je prostě stejně vždycky nejvíc, je to jako nejnosnější a samozřejmě bezpodmínečná. Což, ale je jako zase, to je jízda, no.
že dávat svobodu, ale zároveň být jako ready na to, obzvlášť z toho úhlu pohledu jako staršího, nebo toho, kdo tam má být jako ten ochránce, zase jako ready zasáhnout. Nebo jako zase nedovolit, aby to dítě jako spadlo zbytečně hloubš, než třeba pro tu danou zkušenost potřebuje. To dává smysl. No. Zrovna jsem si vzdal svůj poslední kus. Tak pojď, tak já to když ještě rozvedu. Ne. Ale je pravda, že my jako očekáváme, no, pořád jsme taková domněnková společnost, že jak jsi řekla, bezpodmínečnost. Já taky nevím, jak to lze, jo, protože u těch dětí očekáváš něco jiného. To je zajímavý, no. To je zajímavý. Ale je pravda, že cítím v té společnosti hodně to, že spousta lidí si nevyřešilo ty své sny. A že je hážou na ty děti. A možná to je všechen ten stres, tlak, potom tablety a tady ty digitální technologie, které jsou tablety, které jsou úžasné. Sorry. No to je jasný. Tak, no, ale ano, to, který to dělá pro mě, no a to je taky vtipný, no něčem. Ale utíkaj si tady k těm formám. Utíkaj si k těm formám a my to následně jako nejsme schopni zastavit a cítím, že to je těžký, no. Potom začneme nadávat, že ta doba je blbá, že oni už jsou to, že jsou zbláznění. Dobrý vědět, no. A ještě bych jako teda k tomu vlastně, co jsem teď jako velmi zajímavě jako naťuknul. OK, někdo nemá vyřešený vlastně něco svýho, tím pádem vždycky je snaží řešit ostatní než sebe. Pak se dostáváme potažmo ke spasitelskému komplexu a tak dále. Tak já jsem nedávno absolvovala šamanskou cestu pana Violda, což je Kubánec, teda, ale teď je no, tak nebudu víc jako zabředávat, protože bych se o něm hrozně jako rozkecala, ale opravdu ten pán je jako kapacita. Kromě toho, že je to zároveň jako vědec, ale jako fakt obrovský šaman, tak on vysvětluje strašně zajímavou věc, že vlastně to, jak my jako lidstvo, nebo hlavně jako náš západní svět, přistupujeme ke genům, je vlastně úplně jako hozený mimo, protože ty geny mají ať mě nikdo jako nechytá doslovně, jo, ale pohybujeme se v rámci nějakých 5%, jaká je jejich reálná schopnost jakoby fungovat. Takže dědičný nemoce, blablabla. To všechno vlastně je o tom, že my od malička tím, že někam vstoupíme do nějaký konstelace rodiny, tam pozor, zase je nutno říct, že jako děti si vybíráme rodiče, i když samozřejmě pak dospívání říkáme, já bych chtěl tady ty rodiče, tady toho Pepíka, mýho kámoše, jo, ale je to vlastně, tomhle je to jako, cítím jako dokonale postavenou synchronicitu, tak vlastně je na nás, jestli budeme žít ten sen té naší rodiny a společnosti, nebo jestli pobereme tu odvahu sami v sobě. Ale to pak samozřejmě strašně často narážíš, ztrácí se i sám sobě, ale to je tak jako tak, to je prostě celoživotní vývoj. Vlastně jako jít a tvořit ten svůj vlastní sen. Což je pak ale samozřejmě o tom jako odevzdat se. A ještě nacítit, který je ten správný, že jo? Což samo o sobě není úplně jednoduchý. No, ono totiž si myslím, že není jenom jeden ten správný a vlastně, že slovo správný je hodně relativní, protože vždycky v té dané chvíli nám něco dává to, co jako kdyby má. Čím chci říct, to třeba jakoby, jsem hodně jako vnímala na sobě, že když jsem se někde do něčeho jako za to, vytvořila jsem si nějaký myšlenkový vzorec, názor na něco, postoj k něčemu, tak pak jsem to jako vlastně zbytečně dlouho třeba setrvávala, i když už jsem věděla, že je to jinak. A se zabržďovala určitým způsobem. Ale to děláme prostě, jako většina lidí to dělá, jo? Protože ono, zase je to pohodlnost, na druhou stranu strach sám sobě něco jako kdyby rozporovat. Přitom ale ono to rozporování, teď to je to krásný moudro, změna je jediná jistá, že jo? Anky v nějakém rapu. No. A zušťuje se to teď. No jasně. Těch změn je spousta. Co teda? A asi další přijdou. No, nebudu tady nic prorokovat, ale samozřejmě. No, tak já bych rád jako chvilku, aspoň jistoty. Jistota, jak to bylo pořádek něco, důchody, jistota. To byla jedna politická strana, ale nebyla zvolena, takže dobrý. No, hele, docela zajímavý, mě by zajímalo takový téma, protože to na mě teď vyskočilo. A to zrovna u tebe to je takový vlastně jako vhodný se zeptat, že jsem tu měl jednu dámu, ona je autistka, ona vyhořela. To nejseš ty.
Ale jsem říkala, si prošla vyhořením, teda to by the way taky. No. Fakt, mm. No, jako uměleckým. Jo. Celkovým. Celkovým. No, ono se tomu říká psychospirituální vyhoření, jako úplně jako ten pojem. No. To nejvíc, co může být. Mm. A byla to super jízda. No tak ale počkej, tak já se chci zeptat, chceš mluvit o tomhle, nebo chceš mluvit? Ne, chci ten dotaz. Protože ona říkala, že všechny nadávky světa, nadávky světa versus slovo přizpůsobení, pro ní vlastně je daleko horší to přizpůsobování se, protože vlastně v té době, kdy ona vlastně třeba byla v tom korporátu, což ty asi se nebyla, že jo, předpokládám, ještě třeba někdy budeš, tak vlastně, že u mnoho vlastně jako spíš žen pořád ta společnost jako chce, aby se přizpůsobovali. A ty jsi jako jedna z prvních reperek tady a rozhodla se, nebo já tě znám jako jedinou reperku a jako, fakt se mi to jako líbí, má to... Je to, má to velkýho ducha, má to prostě hloubku. A jak ses vlastně vyrovnala s tím, že se jako nebudeš jako přizpůsobovat těm standardním věcem a že půjdeš do něčeho, co vlastně dělá úplný zlomek lidí? Wow. Musí být těžký, že určitým způsobem. Určitě je. Přeju každému, kdo cítí to nutkání vlastně ani ono to totiž není o tom jako na sílu vybočovat, ale spíš vlastně si nenechat vzít tu svoji autentičnost a opravdu věřit v sebe. Teď teda se dostaneme, já se toho budu trošku jako dojímat, ale já to teda, ty jsi to vlastně hezky děkuju, nahodila jakoby na mě, že to vezmu tak a ne třeba skrze tu dámu, protože tam ještě představa, že mám vlastně nějaký, já tomu jako nechci říkat nemoc, ale spíš vlastně ani problém není správně. Není, já vím, že ne. Se kterou vlastně ona si, a zase no. přišla si tady no. s tou výzvou, no. že jo. Ale vlastně tam bych se trošku zabředávala jakoby jinam, takže když to hodím na sebe a teda... A ono, ty tím totiž trošku narážíš i na ten jako, na tu mužsko-ženskou jako ty vlády. Teď prostě přichází už tak jako musí princip, nastoupit jako princip. Matriarchát, chápeš? Už prostě no, to tady dlouho kazí, ty chlapy. No, tak možná, kdyby byl matriarchát, nebyla by válka mezi Ruskem a Ukrajinou a měli bychom se líp, no. Ano, ne, takhle, ne, pozor, ty otázka. Jsi tak řekl, to je brutálně, jo. Taky jo, ale ono, spíš takhle. Tady vlastně jedeme nějaký potenciální možnosti, které ale kdyby byly, tak by nebylo to, co je teď. A to, co je teď, je to, co je prostě bohužel přesně potřeba. Tak to je. Prostě. Přesně tak. To jsme to měli s Honzou Rakem. To je jenom skutečně. To, co je, prostě je. A jestli to je správně nebo špatně, to nikdo nemůže říct, protože kdo má na to. No a vlastně. Tím vlastně se dostáváme k tomu, že my jsme prostě jako přece jako v duálním světě. Takže jako my, kdybychom neměli to pomyslný dobrý a špatný, tak vlastně bychom se bez toho jako ztratili. Ale zároveň ono i na tom dobrém špatném jsou vždycky jako ty dvojsečíky. No. A nemusíme se až zabíjet, že jo? To je jako už jako extrém. Ne, to je samozřejmě... Tohle to, co se teď děje. Ale to prostě bohužel zrcadlí to strašně moc aspektů, který bohužel je prostě potřeba otevírat. Hmm. Ale co je prostě bytostně příšerný a fakt mě to jako trhá duši, je to, že to prostě odnášejí děti, odnášejí to ženy a jakýkoliv vlastně člověk, který má, každý máme stejný právo na život a na to tady být, jak si někdo může dovolit to někomu chtít vzít za ještě nějaký jako materiální statek nebo nějakou potřebu, jo, prostě strašný, ale pojďme teď, když nás třeba někdo bude poslouchat, tak pojďme se pokusit zvýšit ty naše společné. No jasně. A my to nemusíme ani tomu přece, my to nemusíme takzvaně tomu odpustit, my to můžeme jenom se snažit přijmout a chápat, že jo, nebo porozumět tomu, ale třeba tomu ani neporozumíme, protože prostě já si myslím, že tyhle ty věci se tomu moc porozumět nedá. Pokud, když se vrátím zpátky k tomu, co se říkala o lásce, tak ono to... moc nekoresponduje s láskou, že jo? Takže jakým způsobem to zvýšit, no? Jak zvýšit to? Co udělat? Co děláš? Nebo jakým způsobem z osobního hlediska každý z nás může udělat to nejlepší? Pak se vrátím. No, i když ono je to vlastně jedno z jedním. OK, tak co dělám já sama za sebe? Co je pro mě jako takový filtr? Protože já jako prostě jsem citlivec, ať chci nebo nechci. A dost jsem celý život dělala a ne úplně jako vědomě v těch určitých jako etapách mýho života, to, abych vlastně se jako otupovala. Mm-hmm.
jak stylem života, tak jako vším možným okolo. Tak ale ať chci nebo ne, tak mám prostě extrémní jako citlivost. Rovná se, že jsem jako stahovač problémů a tak dále. Nejsi tak... vztahovač, no. Hele, a i to někdy jsem, a to jsme někdy všichni, a zase furt jsem ženská. Ale pozor, to jako není ne, o tom, sorry, to je spíš to, ne, jsi vztahovač. Všemožných energií, věcí, situací. Rozum. A ono je to vlastně jako strašně prospěšný do každý jsme jako by tím, to říct, hromosvodem, akorát každý prostě na jiný intenzitě. A teď já, když budu mluvit ze svýho úhlu, tak kdyby mi do života nepřišla technika Ho'oponopono, kterou vyučuje doktor Ihela Kal, Havajčan. Ano, přesně, havajská technika. A ona je strašně stará, akorát on ji v úvozovkách zrevidoval na to, aby se lidi mohli sebe léčit, vlastně předdřív to bylo jako rituální kruhová záležitost. Point toho celého, budu toho blahořečit, vlastně třeba když se modlím Otčenášem, tak k tomu mám vlastně i předaný jako Ho'oponopono, protože fakt reálně cítím, hele, a kromě toho, že i bylo tolik situací, jako kdy se mi to tak hmatatelně jako projevilo, že vlastně tím, že já jsem skočila na tu vlnu té lásky, toho čištění, a zároveň všichni si přitahujeme to, co potřebujeme, tak díky tomu jsem mohla dojít jak pochopení, nebo odpuštění, nebo zároveň dát někomu to zrcadlo, který třeba zrovna potřeboval on, jo. A jsou to 4 věty. Miluji tě, omlouvám se, prosím, odpusť mi, děkuji ti. A v tom jako vidím tu esenci té největší čistoty. To je pro mě na tak jako vysokých jako vibracích, že fakt nemusíte v tom hledat nic jiného. Určitě doporučuji přečíst si jeho knížku nebo více o té technice, ale tohle ti stačí k tomu, aby si mohl prožívat, aby se cítil líp vlastně, jako když to zjednoduším. Ale nic to nemění na tom, že když tady budu říkat, miluji tě, omlouvám se, prosím, odpusť mi, děkuji ti, bezemočně, nebo no, respektive jasný, já do toho nedám ten vnitřní prožitek, tak je to prostě jak házet něco někam, to je jedno. Fajně s ním. Asi tak, no. Je to tak. Takže to je další věc, totiž dovolit si být v emocích. Tím zase nalítávám sama na sebe, na to, jak jsem se otupovala. Jo? Tak to může člověk dělat klidně celý život, pak to lidi dělají práškama nebo chlastem, přitahujeme si závislosti, že jo, všechny možné formy, ale ono stejně dřív nebo později. A jsou ty zkušenosti nebo ty důvody, proč jako fakt všelijaký, že jo, taková škála, nás to jako donutí vracet se k nám samotným. A zase říkám tady ta technika, a když necítíš říkat ty další 3 slova, říkají jenom miluji tě, a můžeš to říkat sám sobě, můžeš to, není, ono to totiž podle mě není miluji tě, jako když to třeba říkáš někomu partnersky. Je to prostě, nadnes si to, vejš, kdyby si říkal jenom láska, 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 já jsem láskou, který z něm jako sluníčkář a do určitý míry jsem, a k tomu dělám ezorep. Ej, ale že víš co, že je to prostě v tom. Vlastně, ale to je super, na co to třeba by ti muži, nebo dobře, muži ne, ten, kdo má silný mužský princip, kdyby jenom zkusili, a to neříkám, že to nejsou ženy, znám spoustu žen se silným mužským principem, hrát si s těma niancema těch slov, tak je to krásný, protože já si pamatuju, že jsem byl jednou na nějakým právě koncelačním výcviku Jana Bílého, kterého jsme tady taky měli. Ano. A teď tam byl muž, takový jako velký, jako namakanej, jako ramenatej, 40, no něco takový hezký chlap jako já. A... Prince Krasoň, dámy a pánové. Jo, to mi říkali Krasoň. Na tom, na kempu Beach Volleyball. No a říkali, no ne, že se tam nesu jako Prince Krasoň, ale... Právě teď se ptal ten Jan a říkal, co cítíš, a on? Co? No, co cítíš teď, tuhle tu chvíli? Já mám něco cítit? No, teď by si mohl něco cítit. Ale hustý bylo teda, že za 2 dny doopravdy prošel nějakou transformací a už byl schopný popsat a byl úplně vyřízený, že doopravdy mu někdo řekl, hele, ty si můžeš dovolit cítit a vlastně jako opravdu nějak ty pochody v těle. A samozřejmě v tu chvíli, kdyby ty si řekla tomu člověku, řekni miluju tě, anebo jako opravdu miluju tě jako partnera, což často bývá tedy dost podmínečný, anebo miluju tě jako prostě člověka, jako bytost, jako sebe, já stejně miluju sebe, jako miluju tebe, protože jsme to jedno, tak si myslím, že by to bylo úžasné. A o tom by se mělo mluvit. No samozřejmě. A to prostě,
asi jako máme v terapii rodinou, jak na školách chybí předmět posvátný sexuality, nebo aspoň mluvit o sexualitě, nejenom o jako orgánech jako takových, tak stejně tak by tam prostě, a to by všechno mohlo být tak krásně jako obsažený. Mm-hmm. Hele, já až jednou zase přijde můj odchod do chalupy, já to prostě se píšu. Já jsem rád, že jenom do chalupy, to znělo, až přijde můj odchod. Jo, že bych se až reinkarnoval, ale tak to jako Bůh ví, jaký jsou pro nás připravený plány. Jo. Ale ne, že víš, vlastně ani ta osnova by nebyla tak těžká. Co děláme? V průběhu dospívání naše první lásky, takže bolesti, zavíráme si srdce. Většinou nemáme, jak si to jako v sobě vyřešit, takže se do určitý míry zavřem, už si vytváříme nějaký jako obraný ty, pak jak je samozřejmě jednodušší žít. Takže se někde s někým jako stukneš, ok, vyřešíte si nějaký půdový záležitosti a zase jako jdete dál, že jo. Takhle prostě funguje tak minimálně funguje, no. Většina lidí i jako v okolí mýho věku, jo. A teď pozor. Jsme ti neřekli, že ti je 22. To doteď jsem byla jak 30. Zpátky trošku, ať to řeknu vážně. Já nechci, aby to vyznělo, takže já jsem tady jako nějaká matka přestavená, protože rozhodně nejsem. Akorát jsem si prošla nějakou svojí cestou, všechno jsou to prostě prožitky na mý duši, stejně tak na těle, a myslím si, že samozřejmě to máme každý jako absolutně osobitě, ale nic to nemění na tom, že jsou tam určitý aspekty, které to vlastně jako všechno spojujou. Rovná se. Když prostě si lidi furt budou utíkat od toho, aby se teda koukali sami na sebe, budou si furt přitahovat ty podobné zrcadla. Originál to, jak se lidi diví, ježišmarja, jak to, že tady ta je podobná tý předtím, jak to, že tady ten, má tady ty stejný debilní rysy. Víš co, tak ono prostě, dokud jako ty sám máš zapotřebí něco v sobě jakoby nepustit, tak si budeš hledat někoho, kdo ti to bude otevírat, a takhle budou furt ty okna mlátit, dokud jako se to tam pořádně nevyklíruje. A samozřejmě, že je jako snaží, vždycky se jako hop a zpátky, ale to prostě není to ten princip života. A pak právě jako jsou lidi nešťastní, a vlastně to, co jsem tím jako ten point chtěla říct, je potřeba spolu sdílet, je potřeba komunikovat, pardon, ať je to sebe víc nepříjemný, ať je to sebe víc děsivý, ale to je fakt, a tam se zase vracím k tomu školství, jo, že kdyby ti jako někdo řekl, mluv o svých pocitech, to je jako to, co vlastně pak bude utvářet tvůj život, jako jakmile se zavřeš jako do sebe, a dělá to většina z nás, a zase já tím nikoho nehaním, protože je to přirozený. Bojíme se ukazovat sami sebe, tím se teda dostávám k tomu přizpůsobování, jo. Máme pocit, hezky jsme to obešli, a jsme tu, máme vlastně pocit, že pokud nějakým způsobem budeme vybočovat, nebo budeme moc ukazovat sami sebe, tak už jsme zranitelní, a ono to tak je. Ale kdy jindy si chceš tu zranitelnost dovolit, než když máš to tělo, kde to jako můžeš pociťovat, že jo? No. Takže tím jsem chtěla říct, že má rada je komunikovat, ať to sebe víc třeba bolí nebo trápí, a být upřímnej, což taky není lehký. Vlastně vychází z té komfortní zóny, ale to je ve všem, no. To miluju, fakt. Vycházet z komfortní, jo, to je to každý chce, no. Ale to je hezký, dovolit se být zranitelný, no. Myslím, že bychom to potřebovali asi víc od všech. No je jasně, krásný. No jasně. Na nebi. No, vlastně, hele, jsem nějaký moment v létě. No. Promiň, ale jako rychle, jo, moment v létě nechám, ale to potom vlastně jako, a teď nechci říkat zase, jo, špatný, dobrý, ale z mojeho pohledu, počkat, moment v létě, jo. Moment v létě, ať nezapomeneme, protože to bude zajímavý. Ale vlastně, že my chceme tak velký jistoty, že ještě tady máme jako teď, že jsme jako všichni v nějakém genderu. Mm-hmm. Za mě. Mm-hmm. Můj osobní názor. Ano. A vlastně teda se zaškatulkujeme tak, jako já jsem zlej bílej muž, dle některých, že jo, někdo je tamhle chudák v fázi, a teď jako prostě lidi si vytvářejí ty nálepky. A teď jako vlastně ani nepřijmeš teda to, kým seš. Jako, nebo jako neukážeš tu svoji zranitelnost pořádně. Jako já jako vidím, že ty škatulky jsou takový jako prostě jako boxíky, aby ses tam schovala a nemusela vlastně nic řešit. Nevím, já to nechci hodnotit, jo. Já mám spoustu kamarádů gejů, máme tady spoustu úžasných zaměstnanců, a třeba tamto si myslím, je normální, ale nechápu to, třeba jako, že se budu cítit jako kytička, tak pro mě už je to jako over. A
A říkám si, OK, ale proč teda o tom nemluvíme právě v těch školách? Ať se klidně cítíme jako kytička, ale pojďme tomu dát dostatek komunikace, aby ten člověk vlastně se k tomu mohl jako, aby si doopravdy to mohl v úvozovkách potvrdit. Třeba já mám pocit, že potom poznávám spoustu náctiletej, který jako se hledají. Ale vlastně my jim nedáváme tu možnost, aby jako dostali ty podstatné informace. A to mi teď jako tak jako přišlo. Třeba to je nějaká blbost a někdo tady bude jako to hejtovat, ale mě to takhle to mám nacítěný, no. Nevím. Wow, hele, no, pro mě samotnou není úplně jednoduchý o tom mluvit, jo, protože za prvý já, co zrovna se týká mě, a pozor, zase mám spoustu jiných věcí, které si řeším, kde jako hledám se nebo tak dále, ale zrovna vím, že jsem ženou a vím, že jako jestli s někým chci někde budovat nějaký partnerství, tak je to 100% jako s mužem, protože tam já prostě cítím ten balanc. Do určitý míry je to přirozený. Jo, to prostě je potřeba si fakticky říct, ale nic to nemění na tom, že prostě ten extrém těch šelijakých genderů, který já se tam upřímně už ani nechytám, jo. Toho je tak já strašně... Já taky nevím, jo, jako, jsem jenom slyšel. Já se o to ani nesnažím. Já říkám, ať mám okolo sebe jakýhokoliv člověka, který se cítí být kýmkoliv, buď si, je jasně, to tvá naprosto, jasně, a tím jasně. Se zase dostáváme na začátek, dovolovat komukoliv cítit cokoliv, jakoby potřebuje, chce. Ale zároveň, to, jak to vnímám zase z té učitelského úhlu pohledu, nebo respektive člověka, který teda pracuje s dětma, je prostě potřeba o tom mluvit. Dávat prostor tomu se v tom hledat. A tam se ještě dostáváme třeba o tom, o čem jsem já konkrétně mluvila, že se to v tom životě může proměňovat. Jo, no že prostě nic jo, není jo, jo. Jako zase jediný jistý změn. A ještě, promiň. Ne, já se omlouvám. Akorát teď já chytnu tu nit, ať to zbytečně nezachytím to, možná, ne? Že se to mění. Jo, že už to mám, už, že musela přijít to boom, protože vem si, co bylo dělaný gejům a lesbička, jo? To je jasný, tak. Že to musela, já to chápu. Ale já si myslím, že to tam, já bych měla říct, aby tam byl ten... Tak to řekni, tak teď najdeme. Takže ten úhel pohledu, proč si myslím, že i teď... je ta doba vlastně té přehrocenosti, ale ve všech směrech, jo? Že cokoliv, co je potlačovaný, obzvlášť ve společnosti, systémy, cokoliv, co vybočuje, chtějí vlastně zabít nebo někam zavřít, tak jakmile přichází nějaká vlna svobody, tak s ní přesně jako musí vylejzat to všechno, jo, a zase jako představte si to, že ok, teď se dám do pozice, že jsem žena, která prostě opravdu nechce mít s mužem cokoliv společného. A teď je úplně jedno, jestli vyrůstám v prostředí jako rodinným, nebo whatever, jsem v dětském domově a prostě mi budou všichni nutit, že se mnou je něco špatně. Tak myslíte si, že to tomu člověku dá prostor, aby jako si naciťoval ty důvody, proč se tak cítí, anebo že ho to úplně zavře vlastně jako do škatulky a je to strašně jako nefér vlastně. Že, hele, jo, myslím to, si, jo. Že prostě opět dostáváme se k začátku. Ta svoboda je prostě jako absolutně nejdůležitější, ale zároveň teď mluvím ke každému jako z nás, zase se jako naciťme, jak často si hledáme ty škatulky a je úplně jedno, jestli v rámci genderovosti, práce, kolektivu, se kterýma se stýkáme, jenom proto, aby jsme měli nějaký ten pocit jistoty, aby jsme si mysleli, že víc víme, kým jsme. Ale mně přišlo, jenom mě to skočilo, jako myšlenka v tom, že potom vlastně ani my nevíme, když teda se žena, která chce něco s mužem, nebo já teda jsem muž, který má něco s ženou, tak vlastně potom nevíme, jak třeba i mluvit s těmito lidmi, abych jako je neurážel, protože já jako přece není přirozený, pokud nejseš debil, někomu ubližovat. A chceš se s nima nějakým způsobem, chceš se bavit, ale chceš se bavit, to je jenom paralela právě těch jiných škatulek, že jo? A když vlastně neotvíráme to ani z toho hlediska jakoby pochopení, proč se tady děje nějakých 70 genderů nebo kolik jich je, a když nedá ta společnost díky tomu pochopení vlastně, a to je zase samozřejmě, to není, že by někdo byl špatný, ale ta společnost jako nedá dostatek informací, nikomu, tak to je vlastně jako v tom všim a připadá mi to takový jako paradoxní jenom, no, že to potom nemůže najít ten meč, že pořád seš mimo to chápání se navzájem. No.
Hele, na druhou stranu všichni tady na tu planetu chodíme a stojí se na to fronty, aby se sem mohlo jít z toho důvodu, aby jsme se poznávali, hledali ty cesty, jak fungovat, a ono, kdyby to prostě bylo všechno jasný, tak by vlastně neměli jsme kam jako jít hloubš, nebo jako docházet k nějakým těm skutečným poznáním, ale tím jako nechci zazdít to, co ty říkáš, protože samozřejmě je to prostě těžký, to stejný. Já mám okolo sebe spoustu kamarádů, jak různých genderů, tak z různých částí jakoby světa, a jako teď jako když najdem na nějakou vlnu jako třeba rasismu, jo, a opět ono tam je nějaký jako pocit, nebo vnímám to u lidí, když třeba je seznámím s mým kamarádem, který je Afroameričan, jo, tak je tam takovej ten jako, abych něco neřekl blbě, blablabla, ale tak přece běž reálně do sebe. Já jsem člověk stejně jako ty, jsi člověk stejně jako všichni kolem nás jsou. Nikdo z nás to jako v uvozovkách nemáme lehký, někdo to má těžší v něčem, někdo zase v něčem jiným. Jo, zase se tam potřebuji vracet k tomu faktu, že prostě si to jako duše vybíráme, ty zkušenosti. A je prostě pravdou, že čím horší nebo těžší věci se nám dějou, tím víc duše roste, tím víc jdeme dál, jo. Takže si myslím, že je to spíš o tom jako být jako v srdci. Vlastně nejít s tím, že, protože tam je nějaký soud. Vždycky, když se cítíš někde jako nejistě nebo nevíš jak co, ale já to v sobě vnímám taky, proto vím, jak to popsat, že jo. Ale jakmile jdeš tím srdcem, tak to tě prostě stejně zavede, nejde. Když třeba skončíš s fackou, OK, ale šel jsem srdcem, víš, no, jako by. No, to teď nedávno jsme viděli. No to bylo, ne, na tom. Já jsem viděl, Will Smith dával někomu facku. A pozor, a tam tehle zase můžeme k tomu mít všichni. Ježi, já to vůbec nevím, já jsem jenom viděl, že dal ten někomu slep jako takový. Já jsem vůbec nic jako neviděl a vůbec jsem se nedostal, jenom vím, že kvůli té alopeci, nebo co to bylo, kvůli tomu vypadávání vlasů. A to bylo jediné, co vím, a vůbec nevím, co zatím bylo, třeba to bylo nahraný, já nevím. Ale k tomu si nemyslím, jelikož 10 let nesmí jít na předávání. okay, tak to nevím. No, ale prostě to nebyl ten důvod. Rozumím, nevím, že to spíš bylo vtipný, chápu. Ale, no nevím, jestli to bylo vtipný, ale můžeme se tomu zasmát. Každopádně, mně se líbí fakt o tom diskutovat. Já normálně teda vlastně vypálím cokoliv, že to neřeším. Takže spíš mě to jako, samozřejmě, ale někdy nad tím popřemýšlím. A mám třeba jako takovou super schopnost, když někdo je třeba gay, tak já to prostě jako ještě přižehlím, přestože nechci. Přestože jako něco, tak přestože mám jednoho kamaráda úžasného, tak prostě řeknu během 3 hodin něco dvakrát a říkám, tyhle, to možná nebylo. Tady kolegovi jsem říkal, že on je gay, a jsem říkal, prosím tě, mohli bychom oteplit polívku? Že jo, a vůbec mi to nedošlo ohřát, že jo. Víš, ale mě to jako nevadí, to mi říkala moje, víš, co jsi mu řekl? Já říkám, nevím. No ty jsi mu řekl, že chceš oteplit polívku. No a teď si ale vím, že jsi v pozici toho tvýho kamaráda. No. A on to vůbec neřeší. No já to vím. Právě tam ale, hrabe, no, jako by to nežil. Jasně, jasně, já bych to taky neřešil, protože mi to jako nikdo neřekl. Nebo jednou a dostaneš tu zpětnou vazbu, jasně, takže jako to. Hele, nedávno jsem dal čokoládu jedný dámě. Ona říkala, vy jste mi ale pěkně naložil. A já říkám, ne, vy jste mi teda naložil a já na to. Ale naložil jsem vám pěkně, co? A vůbec jsem to neslyšel, jako. A potom za mnou přišel, a říkal, to ví, co jsi řekl? A já, ne. No tohle, a já říkám, fakt, aha, no to zní fakt blbě. Takže já to asi neřeším, protože já jsem taková držka, ale prostě zajímá mě to z pohledu spoustu lidí, chápeš? Nebo neřeším. Chápu, ale zamýšlím se. Já to ještě hodím úplně jinam. No, hoď to jinam. Já jsem úplně psychoanalytik. Takže děláme tady nějakou tu, jo. To jsem tě vystřihně to. Ne, to bych se nedovolila, to si necháme na soukromou terapii, no, klidně, to, můžeš, jo? Ale teď se chci bavit o sebe analýzem. Nevím. Pojď ještě nám dotýkni tady. Takže, já se zase skoncentruju, jo, a pokusím se vyplodit moudrou myšlenku. Ale tvoje maminka tu byla úžasná a zvládla to. Ale tak to je jasný, no. Ale počkej, mě už trošku já už se voráchlej, víš, promiň. To, co chci říct, že, hele, tak my jsme prostě držky, jo, máme tu svobodu, baví nás prostě říkat věci na férovku, rádi provokujeme vlastně, ale není to s tím záměrem někomu ublížit, ale protože ta společnost prostě potřebuje rozmíchávat. Jinak jsou moc dobrý, ale napiju se. A. Potřebuje rozmíchávat. Čímž chci říct, že přesně, buď budeš v té energetické rovině, že kdykoliv, kdekoliv, cokoliv, kdokoliv řekne, tak v tom budeš hledat dvojsmysly.
sexuálního typu, rasistického typu, blablabla. A nebo vlastně, protože já teď o tom mluvím i jako člověk, co prostě pracuje se slovama, jo. Já jsem byla v takovém bodě, že já jsem analyzovala každý slovo, co kdo řekl, v konverzaci ještě ideálně 10 lidí. Do toho jsem analyzovala to, co já říkám. Ale víš, co ti pak jako v jádru dojde? Že ono je to jedno, co, jaký konkrétní slovo jako padlo, ale jde o to spíš, jakou emocí to bylo myšleno. Tím se zase dostáváme k tomu, že ta energetická báze je to, kam pak jako se odlehčit. A tím se teda dostávám, ještě jsme dávali otázku k tomu přizpůsobování v rámci hudby. Já jsem teď nedávno mluvila s kamarádem DJem a on mi právě říkal, že už máš pocit, že konečně ty holky tady jako minimálně v tom rapu jako dostávají prostor. Protože když jsi mi říkal, že mě znáš jako jedinou, já vlastně taky nevím. Mě asi i ten důvod, proč já jsem to začala dělat, jo, pro mě tam bylo jako nejdůležitější sdílet tu message, tu raw podstatu toho, co já prožívám, jaký mám postoj, jaké světu. Vlastně jsem tím jako chtěla být oporou těm, kdo se prostě hledají. A teď jako kde to dostaneš? Že? A asi jako, sorry, já jako 15-letá bych si rozhodně nešla kupovat seberozvojovou knížku jako, a taky v jedné knížce prostě nikdy nenajdeš to všechno to, takže když se jde po reálných prožitcích nějaký aktuální něčeho, tak jako to vlastně je nejvíc. Proto vlastně asi ani nemám potřebu jako hledat, jestli je tady někdo jiný, kdo to třeba dělá taky. A teď buď, abych se tam jako našla to místo dobrý, nejsem v tom sama, anebo naopak, tak teď to budu hodnotit, jo? A to je zase u jakýkoliv, jako ve všem. Takže vlastně pro mě celkově jako ta cesta i toho rapu jako takovýho, protože tam já jsem se poprvé začala realizovat jako tvůrce. Jako člověk, co tvoří svoji vlastní věc, což prostě jako fakt je to to nejtěžší do určitý míry. Ale zase to jako, je to krásný, je to prostě božský. Jo, protože předtím jako herečka, tak jasně, jdeš, dostaneš roli, do něčeho vstoupíš. Obdíkáš. Přesně. Co se týká tancování, tak v té době jsem jako, nevím, choreografie jsem začala dělat v rámci našeho kempu, takže to bylo 2012, ok, dobře, ale asi jsem to tak nevnímala jako u toho rapu, když to přišlo jako nebo tak dlouho jako později. To, co tím chci říct. Čím víc člověk se snaží být upřímný sám k sobě a sdělovat upřímně věci, tím víc vlastně se dostává do vnitřních jakoby sporů. A to je jako určitá fáze, kterou jako je skvělý si projít. A pak jako na to navazuje to, že když v tom jako moc člověk zůstává, tak vlastně si strašně škodí. A teď zase jako mluvím ze svýho, jo, že já jsem jako vždycky chtěla všechno udělat nejlíp tak, aby to bylo jako nejlíp pro všechny. A pozor, ale ne s tím záměrem, abych se někomu zavděčila, ale že teda mám tu možnost pomoct co nejvíce lidem, jak kdyby. Ale ono to pak vlastně ubíralo tý mý svobodě toho celistvýho jako projevu. Takže říkám, moje jako osobní cesta, ono každý si z toho vždycky jako vezmeme to, co na nás nějak rezonuje. Takže vlastně jak vidím to, jak vlastně kdekoliv být sám sebou, je opravdu, ale jako upřímně, řešit to, co cítíš ty. To, kam tebe táhne tvoje srdce, tvoje duše. OK, rozum je strašně skvělá věc, jo, ale je důležité si uvědomovat, že my nejsme naše myšlenky. A jako z toho taky, a jako ne vždycky to jde, rozhodně ne, a je to každodenní jako výzva. Ale čím víc jsme tady toho vědomi, tak ono už přirozeně si vytváříme to spektrum našeho malého vesmíru, kde se to pak jako může podle toho všechno jako vazbit. Takže chci říct vytrvat, dovolit si propady, dovolit si všechny pocity a zároveň neupadat. Pozor, sebelítost je taky strašně oblíbená věc, je nám k ničemu, jo, takže rychle si ji jako zpracovat a ona se taky vrací jako všechno jiný. Ale jako, dobře, můžeme si říct ten fakt, vždycky se má někdo hůř než my, takže jako na čím tady fňukáš. A tam se zase dostáváme k tomu, že všechno se děje z nějakého důvodu. Takže to přijmout a jít dál. No. Já se těším na tu terapii. Terapii rodinou už mám. I doma. Terapii už jsem u vás viděl, tak jsem zvědavý, co bude za osobní terapii potom. No hele, já jsem se jako dostala už vlastně, když jako jsem si vždycky myslela, že to bude skrze to umění, ale ať chci nebo ne, tak skrze karty. Tarotový konkrétně to jako vlastně začalo. Ke mně chodili kamarádi s různýma dotazama.
nebo vlastně spíš taky to důsled vypovídat za svou jako vrbou, jo? A tak ono to pak jako logicky z toho vyplývalo dál, jsem si říkala pohodně a pohodně, tady je sence jako blázen, tady se odevírají takový věci se čistí, takže jako asi dává smysl, abych se jako věnovala i tady tomu, jo, a mě to jako strašně baví, já to jako miluju. A co máš, protože... ošovky nebo jaký? Ne, takhle, jo, těm jsem se dostala až nedávno, teda, vlastně jsou velmi dobrý, jsou fakt dobrý. Já jsem dělala s Crowleyho tarotem, i když je super, ta symbolika je tam fajn. Takhle, tím se dostávám taky do hodně jako ošemetných těch... Jakože jsi čarodějka, jo? Jakože to nebudeme říkat. No to mi nevadí, já si myslím, že ono se to úplně nezapře na mě, ale se o to nesnažím. Já jenom nadhazuju, jenom naznačuju. Ne, ale tak více asi cítím být šamankou. No tak šamanka, jo, to je hezký. Yes. No a tím... No tak určitě. Bych jako doběhla k tomu, ale ne. Tak ale víš, jak dlouho jsem tě poslouchal bez přerušení, jo, tak já se teď musím zase chvilku zablbnout. Jo, no, pojď do mě, ale já se nedám, protože já potřebuji doříct tu myšlenku, když jsme se dostali ke kartám. Je opravdu jako až jako nebezpečný vykládat karty, nebo jít jako člověk za někým... Protože jakmile je ten člověk v egu a chce ti s něčím jakože pomáhat, tak je to prostě začarovaný kruh, ze kterého jako málo kdy vzejde něco dobrýho. Protože lidi a dělají karty nebo osobní terapie, cokoliv, co tam prostě ti jde víc do těch jako jemnohmotných těl a vlastně do tvýho jako do tvý cesty duše, tak opravdu musí stoprocentně odevzdávat to, co se tam děje, ty dotazy, ty kroky, prostě dejme tomu bytostem světla. Jo, opravdu do toho vstupovat s tím, můžeme se ptát, prosím Bože, prosím lásko teda, jo, podle toho komu, jak to cítí, jo, ale vědět, že seš tady v těch vibracích, protože velmi lehce se jako sklouzne dolů, protože jaký pojem jako duchovní ego je docela jako hustý, protože jak člověk dostane pocit, že jako sežral všechnu moudrost světa a že vlastně on je Bůh, tak jako Boha máme všichni v sobě. Jo, všichni jsme, zase jsme u toho, že všichni jsme společným kolektivním vědomím. A musí se na to hodně opatrně. A vlastně jsem tady to chtěla říct z toho důvodu, že to stejně i v těch kartách. Jdou tam najít prostě oba póly a musí se k něm prostě jako přistupovat fakt opatrně. Proto bych teda doporučila orákulum, šamanské orákulum. A to právě, ale jsem si ty karty koupila dřív, než jsem se začala učit od toho pana Violda. A teď jsem nedávno vykládala, to si děláš srandu, Sofie, to není možný, ne? Že až jako pak jsem si všimla toho, že on je jejich autorem. A tam fakt jako vibračně, když si nacítím tady ty karty, tak je to na hodně jako podobný úrovni, jako když se třeba bavíme o technice Ho'oponopono. Takže pokud člověk chce nějak cítit tu potřebu jako jít do karet, tak tady ty doporučuju třeba mnohem víc než taroty, protože taroty jsou prostě fakt jako komplikovaná, náročná záležitost. Jo. Hezký šamanko. No, ono už je jako dobrý vlastně, aby jsme taky my starší. Rada starší. No tak ještě se nevzetím úplně starý, ale tak jako, jak mi to říká moje drahá, nejsem nejmladší. Mě bolej za 20 let. Přesně, no, ani 35 nebo kolik. 40 tam není. Ale, že je to hezký to poslouchat od tebe a je úžasný doopravdy se obohacovat navzájem. No. Ještě to je krásná zase jako doba teď, že spoustu mladých lidí, mladých jako osobností může předávat neskutečný ne jako moudra, ale doopravdy prožitky, které potom my můžeme třeba nějakým způsobem taky zpracovat a dovolit se zase cítit víc, protože ty mantry byly jasný, že jo, jako správný chlap nebrečí a já nevím co, no, kdo neokrade stát, to krade rodinu, že jo, to naštěstí nebyla teda, to nebyla moje mantra, to byla komunistická mantra, že jo, ale a to proto, no, to funguje, jak to říká Verich, a slovo krať a krade se porád, že ano, no tak to je dokonalý, že jo, to je pro mě nejmoudřejší humor. Jako z těch, nebo pro mě osobně, jako ještě s těma komunistama spojený, jo. A ten vlastně říká, to seš ty seš takový clown. Říká, jo, ne, přece. Jo. Politicko-kulturní funkce.
No, on, tak on vždycky šel na dřeň a vlastně o to stejný i se snažím. Snažím já, hele, mě tam ještě, promiň, jak jsme se bavili, mi totiž přišel do hlavy kus mýho textu a to přišlo... Když já jsem si ho chtěl zeptat, jestli máš nějaký text, tak povídej. Krásný. Vidíš na to? No, v rámci toho, jako, jak ženy se mají přizpůsobovat, ale ono prostě stejně tak je to i u mužů, jo. Já jako velmi ctím feminismus, ale zase jo, nemůžeme s ním pracovat tak, jako... byl potřeba vnímán v té době, kdy vlastně vznikal, jo, prostě všechno se vyvíjí. A tím bych teda ženy, prosím, buďte zase sami sebou, muži, prosím, respektujte ženy, my jsme vám rovny, sněhou ochraňujte, milujte nás, naše ctnosti, bolesti, laskavosti. A prosím, ženy, buďte zase sami sebou, láskou nám danou od matky, všechny jsme matky, před Bohem všichni jsme nahý sobě rovni. Oje, oje. No a to doufám, že vyjde co nejdřív. Jo, tak to je úplně nový. Slyšet. No to a to možná totiž... ono, ty jsi slyšel hodně nevydaných věcí, ale tady to je jedna z těch jo, jako jo, čerstvějších, no. Hezký. To snad v červnu EPčko. Ale teď si určitě poslechněte aspoň Close the Sky. To je teď aktuální. To jsem slyšel, no. To mi posílala tvoje mamka. Ok. Krásný. Mama, ona je úžasná. To je super hrdinka. Ne, fakt, jako... Jo, a ty jsi myslel tu skladbu. No. Ne, máma je taky úžasná, ježiš, to je taky super rodinka. Ale jo, jasně, a zase si narazila na to, že všechny tyhle ty věci jako feminismus tady prostě musely vzniknout, protože kdyby nevznikly v takovýhle míře, tak by to nikdo neviděl, že? Protože to bylo tak vyextremizovaný. Takže to já velice ctím a jsem rád, že se tyhle ty věci dějou. Jenom prostě vždycky si říkám, pojďme hledat a mluvit o tom, aby ten balanc přišel co nejdřív a nemuselo se to zase eskalovat dál, že jo. No. A navíc teda... Všechno je o hledání balancu. Nebo o jako vytváření té harmonie. Protože jako, sorry, kdybychom v té harmonii mohli být furt, tak kromě toho, že se tam budeme nudit, někam se nebudeme vyvíjet, blablabla, jasný. Ale myslím, že toho nevážili bychom si toho. Bylo by to pro nás něco, co je běžný. Proto třeba jeden, teď nechci říct kdo, protože bych kecala, jeden z léčitelů, taky celosvětově uznávaná kapacita, určitě je i doktor, i když to není podstatný, tak on vždycky říká hrozně jako dobrou hlášku. Měňte svoje návyky. Čistí si zuby pravou rukou, dělej to levou. A já i když se to někdy snažím dělat, jsem si vždycky z toho dělala trošku srandu. A teď jsme doma měli opraváře na vodu, nějak jsme měli problém s kohoutkama. A on je oba přetočil na tu druhou stranu, než jak se celý život vlastně jsem byla naučená, že se otáčí. A mě teď dochází, jak jako brutální to pro mě je, jo. Ne, si jako ohřívám tu vodu, teď ji chci dochladit, teď to udělám naopak, takže se 4x spálím. Ale jako vlastně, jako... Zase, nutí mě to vycházet z nějakého mýho zvyku a jakmile prostě člověk je ve zvyku, tak pozor, my už nejsme neandrtálci, aby jsme byli v ohrožení života, ale vlastně je to ohrožení našeho růstu a my jsme sem prostě přišli růst, že jo? I když se nevždy chce, no. Často se nechce. Že? No to jo. Já se snažím nemluvit, že já jsem strašný, už to víš. Pojď. Ne, ještě si tam měla to, co se ti stalo v létě na kempu. Wow, to je zajímavý. Ano, protože to je téma křehkosti a to teda mi vlastně nepřišlo vůbec tak důležitý ho takhle odevřít, ale teď ještě, když jsme se k němu vrátili, to je jako tak strašně zásadní a jak u žen, tak u mužů. Jo, je to je absolutně něco ve všech z nás generačně prostě je zanesených a zakořeněných strašně moc aspektů, který OK, teď utvářejí nějakou naši přítomnost. A pozor, a to i jako rodiče, a nebo ti, kdo nás vychovávají a my tím, koho vychováváme, můžeme dělat jako maximum, jo, ale stejně víš, jak se třeba mluvil hodně o tom, že někdo má jako tu mužskou energii, tak já jsem ní jako v podstatě byla jako většinu života, aniž bych se to jako uvědomovala, až když jsem se to začala uvědomovat, jako pak začal, a tak to je vždycky, jako když přijde připuštění, tak to, co tím chci říct, když den před kempem, kdy prostě víte, že musíte postavit všechno, jo, celý areál musí se z tenisových kurtů stát taneční space. Víte, že další ráno přijde 100 dětí a jeden bomby. Jako no. Ben Kristoval, jedu bomby. Hodně dobrý. Hele, ten večer předtím,
já jsem se vrátila tak z Chorvatska, byla jsem taková, jako, že chci se jako užít vlastně ještě noc, když jako mám, protože já jsem prostě totálně noční tvor. No a nějak jsem si tancovala v dešti, ono začalo jako hodně pršet, já jsem byla bez bod. A nějak mi to podklouzlo a jakoby, to jsem v tu chvíli samozřejmě nevěděla, ale já jsem si praskla 3 klouby a zlomila jsem si kost. A pozor, jako já, jak jsem si to chytla o tu ruku, tak mě to nějak jako zachránilo hlavu, že jsem to jako dobrzdila. Další den jsem si to obmotala tejpou, tam až mi vlastně došlo, že mě jako bolej prsty. Postavili jsme kemp a já jsem další ráno vstala. Kromě toho, že ta ruka byla jako jednou taková, tak samozřejmě byla žluto-fialovo-zelená. A já to nevadí, tak to ještě podepřu víc, že jo, přirazím k tomu ten třetí prst. A jdem. Ať přesně přišla tam Čaklusová. A teď na mě řve. Čau, cigánko! My jsme se strašně dlouho neviděli, já jsem jako totální kočovník, že jo. A teď jako ta radost, ta euforka, jako že my dvě soulmates se vidíme. Jdem sila na tu ruku. Tak ty si úplně zešílela. A vlastně tam až jako, já jsem si i tak řekla, tak asi je to fakt jako hodně blbý, protože táta můj taky pankáč, víš to, nebo okej, sportovec, takže jako všechno naučený si vyřešit sám. Říkám si, tejpovala jsem si to dobře, jo, super, víš, to úplně všichni jako přecházeli. No načež teda já jsem tam jako dojela nějak ten den a to už pak na mě jako začal takový apel ze všech stran. Tamara, přece takhle tady nemůžeš být do toho Zoranu. Všechny ty matky se na mě snesly, takhle mě udusali tou, jako, že se musím jít vlastně jako nechat ošetřit. Že teda najednou mi začal jít v hlavě ten proces. Tak já mám asi fakt problém. A teď jsem došla do nemocnice. A to jenom především všechny z matky prý pochází z matky. Ne, to je jako blbost, ale to mě to napadlo. Že, to teď, že jsi to teď jako potvrdila, že to tam zhuštili. Jo, jako jenom tak jako, přestože jsou ženy úžasné. Ale to jsou, ale často se to děje. No. Takže do nemocnice to tak je, no, dojela jsem a najednou mě jako začalo obtěžovat, že mi furt dělají rentgen a tvrdí mi, že mi nic není, že jo. Že jako jsem vlastně totální simulant, teď si dám prášky, že to bude dobrý a vlastně mě poslali domů s ortézou. Ne, takhle, to chtěli. Načež přišla jiná doktorka a říká, hele, já tam ty zlomeniny teda jako úplně nevidím, ale vzhledem k tomu, co jste řekla, odkud jste přijela, tak se to vlastně jako do té sádry zase musí teda. Takže já, nejdřív naštvaná, že mi teda tu sádru nedají a pak najednou, no já bez té sádry ale asi možná jako... nemůžu být, ale já ji nechci. Víš, a teď jako mluvím o tom vnitřním souboji, jak vlastně tam už není jako žádný rácio, jo? Tam prostě jenom... OK, nechala jsem si dát tu sádru. A teď se dostáváme k tomu, proč je ten příběh tak strašně důležitý. Já jsem najednou musela přiznat a být jako skutečně zranitelnou, protože jsem fakt byla fyzicky zraněná, jo. Nechtěla jsem jít z prášky, ale propadala jsem do stavu bolestí, blablabla. Takže opravdu ten celý tým, a takhle, já mám fakt jako skvělý tým, jsme rodina, jo, a vím, že mi vždycky pomáhají maximálně, ale najednou prostě museli makat ještě mnohem víc, protože já jsem se do té nemocnice musela vracet, tam no mi praskla sádra, nemohla jsem se sama rozčesat vlasy a jako česej to, mě musíš mít fakt hodně rád, abys byl ochotný to jako... No, češu Sofince a to má sestra. To je ta moje sestra, to... no víš, a no. Nenechávejte to, ne, nechtej to samozřejmě tak, jak chce ona, jo, ale je to prostě nic. Od vlasů přes vlastně, já nevím, když jsem se potřebovala vlastně jako namazat druhou ruku, nebo vlastně, to je taková, teď tady zbytečně na sebe jako prásknu, ale jedna z mých jako neřestí jsou cigarety, jo, a já jsem vlastně jako zjistila, že moje, fakt když jsem se málem rozbrečela, že si nebudu moc ubalit, a teď jako když jsem zjistila, že to jde, tak zase ta opačná euforie, víš, ale jak se ti tam... Prostě to, proč se mi to stalo a proč o tom celém mluvím, je, že pokud vlastně si zabraňujeme v naší citlivosti a v tom, že prostě všichni jsme jenom lidi a máme právo být zranitelní, všichni se máme pomáhat navzájem a vlastně mnohem větší frajeřina je si umět říct o pomoc, ne to samozřejmě zneužívat, ale jít otevřeně s tím, hele, já jsem prostě v hajzlu, prosím, zachráníš mě, tak je mnohem lepší jak pro mě, tak pro toho člověka, se kterým jdu, za kterým jdu pro tu pomoc, než vlastně se tady hrát na nějaký já to zvládnu všechno sám. Protože stejně ne. Stejně vždycky víc lidí udělá jako lepší výsledek, tak to je, no. Co, rád dělá všechno sám, viď? Ne, mě se strašně líbí. No to jo, tak to samozřejmě se to nejlíp uděláš sám vždycky. Všecko v práci, jo, myslím. To no ale já vím, že to, ale zároveň nemůžeš prostě. Tak to nemá no, ne, to nemá, ale nemá to samozřejmě. Ten, tu kvalitu, že jo, nakonec. Ono no. To vlastně jako si můžeš myslet, a ty ale si říkáš, vlastně jsou to jenom domněnky. Já vím přesně, zase, jako, no. Jak já to chci, no, OK, to je super, no. Tak ale musíš okolo sebe věřit, ale to, se že přitahuješ lidi, se kterými to teda uděláš nejlíp, jak no. To jako jde.
No jasně, no jasně, samozřejmě, no. Protože já jsem tady ten komplex jako měla celoživotně, jako. No, tak já jsem taky měl dlouho, a nejenom do 22, a ty už to vyřešilo. Museli se zlámat ty prsty, ne, ono, pak jít dojezd. Ne, ale to je super, že si to jako uvědomí, že jo, tam, jde to, tam je to důležité, to uvědomění. No jasně. Spousta lidí doprve se potom dostane třeba do té sebelítosti zase zpátky, že jo, okliknou. Proč já, už to není spravedlivý, no a právě místo, aby to vzali jako velkou možnost posunu, růstu, jako vlastně zkušenost, aby už, a nemusí ji opakovat, že jo, protože ona se brzo přijde znova, že jo. Jo, to je krásný. Tím jako bychom se teda zase ještě, ale nevím, jak moc do toho chci zabředávat, ale jako do témat jako obecně jako nemocí. To je prostě, jako to jsou naši největší učitelé, že jo, a jako vlastně západní medicína mi prostě, my nemáme vlastně systém pro léčení, nebo pro zdraví člověka, my máme systém pro léčení nemocí. Uh-huh, rovná se, že jsme furt zamotaný v kruhu, že vlastně ta nemoc trvá, že jo. A to je jako hlavně ten jako průser, co to dělá jako v hlavě, že jo. Bubu, třikrát denně. A hlavně nehledáme ten důvod, že jo. A ty prášky se na to, aby tlumily, ne aby řešily, že jo, to jako po většinu. A pozor, to zase jako nechci říct. Teď nedávno jsem byla jako na tom v takovém stavu, že jsem si prostě musela nechat dát antibiotika. Nebo dobře, kdybych chtěla trpět měsíc a neměla jsem tunu práce, ale viděla jsem v hlavě, OK, tak jestli ty zase, a viděla jsem, proč mi přišla tam, byla to angína konkrétně, měla jsem spoustu věcí, co jsem nepustila zase jako přes krk, co jsem v sobě dusila. Tak ono, a pak jako když to necháš dusit dál, tak ti to sleze na prudušky. Prostě jako některé věci jako nejsou tak těžký, pak se jako vlastně, máš to moc v hlavě, nemáš vyřešený věci tady. Proč máš asi zalehlý dutiny, víš co? Jako, samozřejmě ne vždy to jde říct takhle banálně, jo, ale jenom ten point, což je právě tím důkazem, chvála Bohu za to, že jako máme všechny vymoženosti západní medicíny, jo, to vůbec jako tím nechci jít proti tomu, ale i potom, co jsem jako dobrala antibiotika, brala spoustu probiotik, tak jelikož jsem se za pár týdnů dostala do podobné situace, podobný jakoby jak myšlenkový pochody, blablabla, ty si myslíš, ten krk zase začal bolet? A už ne, budu tyva kloktat klidně 50krát denně, budu do sebe strkat všechny, ale jakoby léčivý přírodní záležitosti. A za 3 dny jsem byla dobrá, jakoby, jo, ale je to zase stejně nejvíc o tom připuštění se to v palici. Jasně, no. Ne, tak je to úžasný, že to máme. To je taková jako hezká jistota. Mm-hmm. Ta klasická, jistota. Ta klasická medicína, že jo. Jako, když už to jako přeženeš, což každý z nás může přehnat, a já určitě neříkám, že nebudu vděčný, kdybych to přehnal, abych mohl využít tady ty klasické medicíny. Mm-hmm. Ale blbý, když banální, fakt jako věci řešíš, fakt jako ostrýma oblbovákama. Mm. A to je zase další diskuze, kterou bychom tady mohli brát. Ale ta psychosomatika, myslím si, že o tom mluví krásně Valerij Synelnikov. Doufám, že to teď trošku se do toho rejpnu. Doufám, že to není Rus, je to Ukrajinec. Ne, nevím. Ale to je jedno, kdo to ne, je, dělám to si, chápeš, dělám si prděl, ne, jako já chci řešit tu černobílost, víš. Velice moudrý člověk, ale asi je to, ale on je z Krymu, takže to je v pohodě. Potom je z Krymu, ale je tam zavřený. Dlouho. On sem nemohl přecestovat. Strašně jako inteligentní člověk. A ten vlastně mluví o těch psychosomatických věcech. A má dohodu z nemocí knihu. Nevím, jestli to neznáš. No jasně, že jo. No tak to Valerij Synelnikov. A ten má vlastně takový ty základní věci, které tam vlastně jsou. A když si to čteš, že jo, žlučník a já nevím co, a říkáš, no to je jasný, tak žlučník, že jo, tak jsem hodně naštvaný, hodně to ve mně. To, no tak je to žluč, že jo, já nevím. Pan Beran o tom mluvil, stačí trošku zdravého selského rozumu. No. Je to hezký. Hele, ještě teda v tomhle kontextu si myslím, že je potřeba zmínit jednoho českého léčitele. Mireček Hrabica. Je to blízký kamarád mý mámy. Moc krát byl hostem u ní. Mirek Hrabica. Jo, Mirek Hrabica. Mireček. Já nevím, já co mám slyšel Mireček, jsem říkal. Víš co, kdo? Ne, ne, ne. No, už je to teda starší pán, ale kromě toho, že je obrovský jako moudrej a zároveň vzdělaný, tak ale to je takový srdcař, že, a ne, že toho někdo budete zneužívat, ale on má prostě veřejně vystavený svý číslo a ty mu prostě zcela zdarma můžeš zavolat o jako jakoukoliv radu a on si tě, kromě toho, že se tě nacítí, takhle toho, že se tě jako vyptává na to, co se ti děje, tak vždycky se tam jako dostanete k nějaký příčině a následku. A má právě spoustu jako skvělých knih, která, hele, já se do ní jako tak často vracím. Víš, nemusí být něco mě, ale někomu, a třeba to zrovna intuitivně nevím, co komu to, takže pan Hrabica fakt jako vystihl ty aspekty, jaký problém vlastně kde může vznikat. Hezký. Hrabica nebo Harabic? Hrabica. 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 Ano.
takže to jsme jako pohrabích a všechno mám to. To právě já, vůbec, já si dělám se musí měžňonci, já vím, ale já tady, tak, hele, penzetko, takže teď tady penzetko. Hrajeme, že ty jsi přesně, jsi buřič a já tady budu za anděla, já konečně. Já jsem buřič, já jsem prostě tady, co tady děláme, Davide, celou dobu tady harmonizujeme, ne? Ne, to... A provokujeme s citem. Wow, a to je docela do repu. Provokuju s citem, to je totiž teď nový slogan naší firmy. Už to tam máme na rolapech, provokuj s citem. Kecá, kdybyste nevěděli. Ne, to je pravda? Ne. Jako vážně? No, ale můžeš si to vypůjčit. Ok, tak jo, ale když tam bude copyright, Steiner Kovařík. Steiner Kovařík, no tak on je to hlavně ta Steiner a ten Kovařík se hold veze, protože jako ty chlapi se vezou. Že? Ale důležité je, že tam máte v harmonii. Jo, tak my musíme vždycky ta žena vyroste a to jsem tady mluvil s Martinem rozhodněm a říkal jsem, no a víš, a takový je dobrý, jako když potom jdeš za ní, potom, že jo, když ona jde potom schodečku, že jo. Protože ten muž, jako nebudu to říkat, ale já cítím, tak, protože jsme takový jako tvrdší, že jo. Ten, on je dobrý se postarat o to materiál, no, pro tu ženu, aby mohla tvořit a dělat ty krásné věci. A když ta žena může tvořit, tak ten muž potom vlastně jako stoupá po těch schodech vejí, že vždycky ho táhne ona. A říkal jsem, že by to bylo hezké, ale říkal, musí. Jinak to nejde, jinak to skončí velice brzo. Když ten chlap jako neroste s tím, s tou intuicí, že jo, s těma pocitama, s tím připouštěním zase těch krásných věcí. Jo. No tak to asi, jak to říkají pan Verik s Horníčkem, tak to asi pošleme do finále, ne, jo, pane Horníček? No říct. Řekni, ale to nemyslím právě, jako jenom aby se připravili, no, že už, jako už to pošleme do finále. Ne, já bych jako dal příště živák, víš? Mm-hmm. My děláme vždycky jako první dám jako normálně a potom, když se nám to líbí a myslím si, že máme se o čem bavit, když budeme provokovat s citem a budeme jít ty dotazy, tak to můžeme dát jako živák. Jo, to bylo skvělý. A vlastně by bylo i super, že moc dostávat právě dotazy i třeba návazně tady na tohle. Nejenom ode mě, ty blbý. Přesně, už je to trošku, hej lidi, fakt prosím. Prosím vás, hlavně nějaký dotazy, aby ten vůl pořád se neptal. Víš, to je to hňup? Víš, že je to hňup? Já jsem studoval zemědělku. Víš, že to není jenom nadávka. To je vykastrovaný kozel. Ne. No hňup je vykastrovaný kozel. A víš, kdo je fešák? No. Vykastrovaný pes. Takže neříkej hlavně svému příteli fešák. Jo. Dobře, tak jo. Povídej, takže řekni to, co jsi chtěla. To vystřihneme tady tyhle blbosti. Do hloubky partnerství, jo, to jo, pak se u toho budete smát, takže to tam bude nechtít. Super, vidím, ještě naopak uděláte sestřih tady z těch všech. Takže, partnerství. Nemůžu mluvit za 20 let života, takže budu mluvit za mý rodiče, který teda můžu pozorovat celý svůj život a proč právě o tom chci mluvit. Myslím si, nebo tak, jak jsem to jako vypozorovala a že mám jako velký drobnohled. Já mám tak jako by the way, mý rodiče jsou oba dva štíři, oba dva velmi jako silní jedinci. Mají jako velmi peprnej vztah, ale možná i díky tomu jako je to furt vlastně v tomto, ale ten point, že jako opravdu, protože ta jako žil zamilovanost a to jako absolutní jiskření přirozeně jako nějakým způsobem vyprchává, neříkám, že úplně vyprchá, jo, ale pak se přesně jako potvrzuje to, na, nebo ukazuje to, jestli ty lidi jsou schopní fungovat na jako společných hodnotách, budovat ty principy, které vlastně jsou důležitý jak pro ně dva, tak pak potažmo pro rodinu. A vlastně to, proč mi to na ten závěr přijde tak strašně jako důležitý, že to jako vzájemný pochopení, respekt a opora s tím, že jako co si budem, ale jako všichni umíme být někdy absolutně příšerný a na ránu a v tu chvíli jako nefláknout těma dveřma a vlastně jako nefláknout těma dveřma navážem. No, já nevím, o kom mluvíš tady. Držet. Tak to si myslím, že je obdivuhodný. Ale zároveň k tomu potřebuji říct jednu ještě důležitou, strašně důležitou věc. Nesetrvávat ve vztazích nebo nechodit do vztahů ze strachu, že jsme sami, nebo z toho, že jako jsme osamělí. Protože to je taky v pytli. Jo? Takže prostě balance, přátelé. Balance. Víš, co měla být poslední otázka? Jaké hodnoty jsou pro tebe důležité, a ty jsi to teď skoro řekla, ale
Takže vlastně se na to odpověděla, víš, jako já. Proto já do toho tak skáču, protože ty předbíháš moje dotazy právě. A já je chci říct, víš. A tím, sorry, a tím zároveň chci říct, kdyby se k mně chtěli objednat, tak asi chápete, že jako moje jasnovidství tady jako jede bomby. Takže teď už to jako, takže už nejseš jenom šamanka, ale už seš i jasnozřivá. No jasně. Takže já se teda objednávám jako první. Přesně, děkuji ti, protože tím je nutno říct opět, proč to škatulkujeme? Proč furt všichni vytváříme škatulky? Jakože nejseš jenom šamanka, ale seš i jasnozřivá. Přesně tak, a do toho jsem i filozofka. Wow, někdy, ne, teď už končím, ale jako... Bytost, říct, seš bytost. Můžu... Ano, všichni jsme bytosti. Amen. Tak děkujem. Tak. Asi takovýhle povídání normálně nezažiješ, podle mě. Když tam někdo bude psát zase komentář, že bych měl zavřít hubu, tak přiznávám, že jsem měl zavřít možná občas více hubu. Já myslím, že zbudu dost pohodě. A jestli někdo úzko prsej, tak já si myslím, že spíš já budu dostávat jako sedu, protože jsem byla docela... Krásně. A to ještě pokračuje, to ještě neskončilo. To je jako sebereflexe, tak ještě dáme poslední a to je otázka sebereflexe. Nebuďte sebemrskači, fakt. Je to pravda. Je to zbytečný. Je důležitý se mít rád, fakt. A je to zároveň fakt těžký, ale žít jako v nenávisti vůči sám sobě je fakt hrozně stupidní. Protože jako můžeme si za něco furt nadávat, OK, ale kam to jako vede. Ne jako je super uznat svoje chyby a tak dále. Zároveň se v těch jako chybách netopit dál, zároveň je teda zbytečně neopakovat, když jako nemusíš a už se z některé jednou vynímral, jo? A to je taky jako bylo moje a je furt jako velký téma. Takže já vím, co je na závěr. Mějte se rádi. Děkujem. No ne, já už jsem skončil. Já vím, už já jsem se jako tam, ale... nadechl a vydechl a poděkoval. Děkuju. Bylo to krásný, děkuji. Ale jako byli jsme pěkně rozjetý, no. Thank you.